Doprava hydroplánem je oproti lodi tím rychlejším a vzrušujícím způsobem, jak se dostat do hotelu Sun Island Resort. Cesta z Malé trvá hydroplánem zhruba půl hodiny. Pak už spatříte zaslíbený ostrov, kde si budete užívat dovolenou. Recepce, kde vás odbaví nebo i zapůjčí za poplatek kola pro hosty, ubytované ve vzdálenějších koutech ostrova. Na jednom z hotelových kanálů vidí hosté podle čísla pokoje informace například o odjezdech. Hotel získal různá ocenění a má také obvyklý krámek se suvenýry. Pohled dovnitř pokojů. Tak to vypadá ten kategorie deluxe. Vidíte satelitní televizi, trezor, klimatizaci, výrazný výtvarný prvek, minibar a další. Je zde i neviditelná internetová dostupnost. Koupelna je zčásti otevřená pod širé nebe. Dalšími typy ubytování jsou pokoje Super Deluxe a vodní bungalovy. Interiér vodního bungalovu se liší barevně. Navíc tu najdete třeba přehrávač na CD. Koupelna je u těchto typů ubytování větší a vybavenější. Z vodních bungalovů je ale hlavně přímý vstup do vodolaguny. Návštěvníci hotelu ho shodně doporučují všem, kteří touží po úlevném odpočinku a užívání si přírodních krás, k jejichž vylíčení prý slova ani obraz nestačí, kam člověk musí jet. Jedině tak uvidíte kvetoucí zahradu a ponoříte se do vody kouzelných barev. Ostrov Sun Island je navíc dost velký na to, aby tu člověk zažíval i pocit soukromí. Z nabídky různých atrakcí je velmi oblíbené šnorchlování díky mělkosti vody vhodné i pro děti. Na hlavní atrakci ale musíte počkat, až se slunce majestátně rozloučí s ostrovem. Pak nastává chvíle pro krmení rejnoků a malých žraloků, což si nechá ujít málo.
zpátky k vybavení hotelu. Sportovcům je tu nabízena třeba posilovna a potápěcké centrum. Nechybí ani možnosti dalších vodních a suchozemských aktivit. Centrum láká na vonné oleje, výtažky z květů, mořských rostlin a bylin, tichou hudbu i hojivou moc tradičních druhů péče aplikovaných zručnými maséry. Hotel Sun Island Resort má kolem 10 barů, ten hlavní je otevřen 24 hodin denně. Snídaně, obědy a večeře jsou podávány v otevřené hlavní restauraci. Hosté, kteří v hotelu pobývali, mají zkušenost, že nakupování samostatných nápojů vyjde v hotelu velmi draho a rozhodně proto doporučují zaplatit si ty v stravování all inclusive. Pak už si budete moci vybírat z bohaté směsi místních a světových pokrmů. A ještě jiných specialitách si pochutnáte i v thajské, indické a italské restauraci. Výjimečným zážitkem je vychutnávání grilovaných pokrmů večer pod širou oblohou. K zázemí hotelu Sun Island Resort patří též internetová kavárna a prostory vyhrazené pro komunikaci mezi delegáty cestovních kanceláří a jejich klienty. Nechte se hýčkat na dovolené v hotelu Sun Island.